Takže ahoj, já tu dneska pro vás mám návod na origami růži, snad se vám bude líbit, když se blíží ten Valentín. Takže nejprve si vezmeme čtverec papír, přehneme na diagonálách, vyznačíme si čáry. Hotovo. Nyní přehneme všechny 4 rohy ke středu. Takto vlastně. Tohle je výsledek. Tento postup znovu opakujeme. Takto. Toto je náš výsledek. Ještě naposledy do středu jednou. Naším výsledkem je takovýto malý čtvereček, který nyní budeme zase otvírat zpátky. Vezmeme ten roh a přeložíme ho k hraně. Takto. Totéž uděláme s ostatními. Vyjde nám takovýto útvar. Nyní je třeba si pořádně přehnout opět po diagonále. Takhle uděláme i s druhou diagonálou. Nyní přehneme zpět, vlastně přehneme tu diagonálu a takto si otevřeme jeden ten růžek a zacvakneme ho. Vlastně ještě jednou ukážu. Máme ten trojúhelník, to přehnutí přes tu diagonálu, otočím k vám. Teď chytnu uvnitř a táhnu dolů. Takovýto. Totéž vlastně provádím i s tím druhým bokem. Nyní potřebujeme dostat tady ty růžky nahoru. Tak to je otočíme. Doufám, že je vidět.
Vlastně takto předtím, takto potom. To uděláme se všema 4. Už se nám růžička začíná rýsovat. Nyní vytáhneme zase střední díly. Tady tyhle cípečky. Tady. Tak. Vytahujeme. Doufám, že je vidět. Tady je vytáhnutý, tady ještě vytáhnutý není. Takhle. Jako kdybyste loupali banán. A ještě poslední. Tak. Nyní vypadá takto. Doufám, že aspoň trošku vidět. A vlastně poslední, co je třeba udělat, je vzít tady, jak jsou ty mazírky vlastně, tak je zakulatíme. Takto. To uděláme se všema 4. Tak, tohle je origami růžička. Snad se vám líbí, ještě můžete tady pak přidat špejlku, slepit a udělat si celou kytici.